Vždycky píšu jednu státu, ale... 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 Vždycky píšu jednu státu, ale...
Přátelé, kdo pozná, jakoukoliv budeme hrát teď, tak vyhrává hlavní cenu dnešního adventního dopoledne. Takže poslouchejte, kdo se první přihlásí, správně odpoví, má hlavní cenu.
Zatleskejte tady, mladé paní, a víte, co jste vyhrála? Vyhrála jste nás na celý týden po Vánocích, kdy se o nás budete starat. Neplačte, zatleskejte jí, krásná výhra. Nebudeme. Vážené dámy, vážení pánové, ale hlavně milé děti. My jsme moc rádi, že můžeme opět tradičně vystoupit v Roudnici nad Labem, kde jsme mimo jiné začínali hrát úplně poprvé koledy. A chtěli bychom vám poděkovat, že jste přišli v tomto mrazivém počasí si nás poslechnout, případně zaspívat, jak jsem viděl. Tady Pavel zpíval úplně excelentně a beru ho na příští rok na naše kolednické štace. Možná se divíte, že jsme změnili image, ale my jsme smutní, přátelé. My jsme smutní, protože to vypadá, že politika vstoupila do kolednického světa a možná, že příští rok už tady pro vás rád nebudeme. Že budeme vyštípáni konkurenční skupinou, která nás napodobuje nejen hraním, ale bohužel i oblečením. Takže přijďte příští neděli, budeme se na vás těšit a já se budu modlit k tomu nejvyššímu koledníkovi, abychom vám zůstali i v příštích letech věrní, stejně jako vy nám. Děkujeme za pozornost, děkujeme za poslech a pojďme tradičně tu nejkrásnější českou koledu Narodil se Kristus Pán si zahrát a zaspívat všichni společně. Děkujeme.
Tak čau. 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 Tak čau.